Takže já vás vítám. A teď jsem byl na mém kanále a říkám si, že už musím udělat oslávací video. Protože se podívejte, 4 odběratele. Super, mám 4 odběratele. Vidíte to? 4, mám 4 odběratele, juhu. No a potom má ještě Sense 62 zhrnutí videí, což je úplně... Akorát jsem tady dostala pár dislikeů, ale to je jedno. Ale je to úplně úžasné, 4 odběratele. Už jsem chtěl udělat oslací videjko na 1 odběratele, pak na 3 odběratele, tady mám 4. No nic, to myslím, že stačí pro oslavovací videjko, jsem strašlivě šťastný. A děkuji vám všem, že mi prostě dáváte takhle odběry, i když prostě si to snad vůbec nezasloužím. Já dělám jenom blbosti a prostě nic neumím, ale stejně vy mě prostě hodnotíte úplně úžasně, 4 odběratele. Děkuji moc, čau.